neuen Vertreter mit. Der neue auch hier kommen zu uns. Ein herzliches Willkommen, SV 102, TSV 1895, gerne uns verlinken auf Instagram, germanycup_de. Und jetzt, liebe Fußballfreunde, bitte erheben Sie sich von Ihren Plätzen. Wir kommen zu den Nationalhymnen der teilnehmenden Nationen. Und wir fangen an mit der. Yeah.
Und das Beste ist, der junge Mann hat Instagram. Nils Oberst. Singen wir noch gemeinsam ein. Klassiker unter den Fußballliedern. Kolmice, moc, záda, ty vole. Yeah.
Jo, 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 hezký. Černé, výborně. Jo, ty vole. Škoda! Ty jsi udělal sám, ale chlapče. Jej! Jo! Krásně!
dokážete najít šmíra. Aus! Aus! Okay, druck, druck, schieb durch! Richtig, gut so! Gut so! Hallo, das Ding richtig weg. Gut so, Leo! Gut so! Genau da! Warum? Lass doch den Ball einfach aus. Давай, давай!
I understand. I understand. Thank you.
Thank you.
všechno. Ale to je jako hra, tak to je. Ale to je jako hra, tak to je.
Luka! Daj! Vole, já ti dám Luka, vole! Se ty vole, německý, ty vole! Dobře. Dobře.
Später kommen wir zum nächsten Spiel. SC Thüringen gegen den Stern Marienfelde 1. Wir starten direkt. Jeden Schocken.
počnu. Yeah.
Thank you.
Piško, to je vůbec hey, Máro, si, co řekne, vole. Máro? Vyšala, my se řekneme, vole. No počkej, tak já musím vytvořit novou hru. No to máme záručce. Já rovně tam taky si řekne, vole. Počkej, Máro. Já chci jenom říct, že jsem hrdý, že bojuju za tenhle klub prostě. Hostouň! Za který, vole? Za hostouň, říká za hostouň. Za hostouň! Někdy budu až moc, ale... Mi uhne, vole. Vole, jestli se nevejdem do té uličky, jak si musíme něco dělat, vole. Pojď, vole. Tak jste připravený? Tak to je pohráč, já promíšu, abych nevyrazil. Yeah.
děkuju, co jsi mi dala. To je pěkný, ne? Děkuju ti, co jsi mi vzala. Víš, jako nervy, jo? Tak, čas. Ale hlavně, jo, nám po tobě bude smutno. Bude nám smutno? Jasně! A tady máš vždycky na to bude. Je to tak, je to tak. Čest práci, Sondru. Ebreč! Za ty roky, co jsem tady s váma mohla být. Bylo to super a nechci jako odcházet, ale musím. Dáš ten zupo. Ale můžeš s náma trénovat, když budeš potřebovat kdykoliv. Ať se ti daří. A přijďte a podívat. Myško, jsem tě poznal. Děkuji moc. Ať se ti daří. Já. Byla to čest. Tak čau. Někdy máme stát. Přesně. Mám taky děkuju. Děkuju, že jsi na to, že jo. Děkuju.